Tak jo. Mám tu zmrterku. Tak jdete za stavkární. Neukradne. Do obchodníci. Nejdou vůbec. Ale já jo. Já se kopem. Au. Kytku ne. Nechci kytičku. Kytěk mám doma. Dost. Docela dá se říct. Ale až na tu sukni. Prosím, počkejte chvilku. Operace hotová. Až na to suknu. Ne, tak se bude válet. Bude se takhle válet. Tak bude mě to tak dělám. Najednou zatím něco přines. Hej, uděláme operaci trošku špatně, to nevadí. Bude super. Do můj dom. Byl tvůj, je můj. Jo, fakt děkuji. Máš počítač? Už jo. Už mám. Trošku mi spadla jedlička, dort. Všechno mi to padá. Teďka. Tak mu konečně něco. Si vezmu jablko. Máš 100. Děkuji. Hele, nemám 100. Já jsem ti teď vzala. Já se srandu. To máš. A děkuji. Můžu si prosím vzít tašku, děkuji. A nebo neděkuji, já tašku nechci. Hop. Já jdu na to, co přeci. A čau. A díky za odbor. Ale není za co. Ne, děkuji. Ok, jsem tu. Kopla si jablko, jak jsem chtěla já.